Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. A já jsem Makia, vítám vás dneska u Robloxu, hrozně mi to stojí, nevšimněte si toho, ale dneska tady máme oběd, to takový zvláštní a mám tady Bendu. Čus! Venda skáče tamhle, protože asi jsem to už někdy hrála a byla jsem na desítce, takže Venda si to musela doskákat už od jedničky, takže chvilku na ní čekáme. Ale jdeme se podívat dál. No, jsme tady nehráli obíčko Super Venda u mě. A no. Většinou jsme to vždycky hráli jenom na streamu. Ok, tak jdeme. No, já... Lidi, když tak můžete psát, kolikrát jsem zase umřela, že jo? Tohle je nejlepší úvod, co si mohla udělat, Maki. Jo, to se mi stalo i předtím. No, já si myslím, že Venda by to bude o 100% líp, protože znáte, že mě obě nejde a prostě to jsme teďka udělali takový to for fun. Jdem si rád obě. Byl to dobrý nápad. Viď. Mám čekat na tebe? Ne, asi můžeš jít, pak ti řeknu stop a budeš čekat, až budeš hodně, hodně daleko. Dobře, takže stůj. Na 50, tak... Takže stůj. Co to tady sakru je? Já vůbec si nepamatuju, že bych to někdy hrála. Maki, celkem easy zatím, ne? Jo, samozřejmě. Jasný. Jejde, už jsem zase spadla. Jsem na 20. Dobře, tak čekej. Dobře, hele, jinak tady ty červený a modrý, máme modrý, jak tady jsou přede mnou, tak ty stačí jenom přecházet. To má přes to jen přecházej. Přes tyhle ty? Jo. Dobrý. A ještě taky. Tak, super. Přes tyhle ty můžu taky? Jo. Easy. A přes tyhle ty jaky? Dobrý, mám přes tyhle ty asi už ne. Zkus to. Nebudu to zkoušet. Možná takhle dolů, jo. Oh, super. A teďka si to radši vyskočím. Dobře jsi to vychytila. Tady taky stačí přecházet, dobrý. Hup. Dobrý. No jinak, mohli bysme na... Necpis se ke mně. Já skáču na tobě. Necpis se ke mně. Běž jinou stranou. Dude, co děláš? No radši ti to říkám, ne. Jak jdeme proti sebe takhle? O, 30. Když jste tak easy, to je hrozný. Je co pro mě? To sakra, fakt mi ty vlasy stojí, vypadám jak idiot. Takže ale... chvilku stůj a budu se přerovnávat. Ha, už je to lepší, ne, vypadá to furt stejně. Však se podívej v Robloxu, jak mě stojí ale ty vlasy. Ale to mě nezajímá, jak vypadáš v Robloxu. Se podívej, nemusíš no, já tě vidím. Ne! Nejsem hluchá, ani teda nejsem slepá. Seš, musíš brýle. Slepá? Jo, chodím s tebou, pravda. Cože? To je urážek, lidi, to je hrozný. No já jsem neumřel, Maki, co se děje s tebou? Ale, Vašku. Dobře, už jsem ticho. Já si myslím. Tak, teď jsou nějaký dárečky, ne? Hele, máš-li tam nemáš a asi bych řekla prostě, že to je jenom... kvádru. Čekej, co to je na 40. level, to počkám tady na 40. Vždycky na těch desítkách bych počkal. Ok. Vždycky buď na tebe, nebo ty na mě. Spíš ta první možnost. Koukám, že tady můžeš mít nějaký backpack. O, nevím. Je, spadnu hned taky na první. Dobrý. Ne! Tohle to mi nejde, počkej. Utíkáme! Jak utíkáme, co? No něco jako ještě to ti nejde. Já toto nemám rád, toto přeskakování, vždycky to je těch čtverců, protože většinou do nich spadnu. To je dobře. Jak to je dobře? Já na to je počkám tady nahoře. Koukáme na vedu, sakra, on je za mnou. Já bej tebou utíkám. Ne! Do hajzlu. Dobrý, spadla jsem. Já taky. Dobroš. Ha, dobrý. Tohle přejdem pomalu. Good. Tohle nesnáším. Modrá. Padám. Hele, jednoduše, víš, jak si dalo chcat, ne? No, ze spoda, ale já vždycky nevím jak. Normálně na to najedeš kamerou. Co? Aha. A co s tím? Zase žlutá?
O, necháme jeho radši. Dobře, a modrá. Dobře. To samý nebo ne? Ne, ne. Jasně, jakože budeš hledat, která koule je správná? Ano, přesně tak. Juiky, no počkej, tohle to bude no. Přes co skáčeš? Ne! Přes cokoliv. Teďko přes tebe jsem skákal. Yeah! Jak jsi tam zaučila? Já jdu pomalu, jo? Dobře. Ne, co? Kami neskákal backspace. Maki, tady no. Přes toho to nemůžeš skákat. Jo, co? Tady musíš zase koukat jako, no, vidíš to? Tady. Taky jsi to čekala, víš, že jo. Tam bude něco. Co? WTF? Takže sem, o což to bude sem, ok, ne. Maki, ty jsi do mě strčila. Ne, já jsem na tobě stála, ty jsi spadla a po tobě jsem přeběhla dál. Nějak to budeš využívat, jo? Jo. To je hrozný. A pal si, a jo, taky. Co tam dřív? Mašku, běž ode mě, já se tě bojím. Proč se mě bojíš? Vypadáš divně. Sorry, že mám to rajčatovou hlavu. A co znamená to jabko? Jabko? No to. Nevím, ale ono má z druhé strany pusu. Skoč tam. Zjistí to. Tak nic. Jak prý já pokus ty králík, ne? Jo. Ne. Musíš to mě strkat? Vždyť jsem na tebe nestrčela, ty máš asi velký zadek. Ne, ty jsi to mě strčela. To je hrozný jako. Ale houby jsem do tebe strčila. Teďka jsem štíhla jako laňka. Ty jsi do mě teďko jaký se strčila. Ale houby vždycky byl daleko. Ne, ty jsi do mě strčila a já jsem bohužel narazil do zdi. Byl jsi daleko. Ne. Jo, byl. Nejlepší je to schazovat na Maki. A na tu velkou kotelnu, viď? Přesně tak. Žebřík a žebřík. S tím žebříkem, že do žebříku nesmíš, jo? Co? Aha, no. Co? Do žebříku se nesmíš dotknout. Ano. Jaj. To je na kolikátem už jsme levelu, hele. Tam 60. Ježiši Kriste. Aha. Jo, pozelený. No tak mě to vrací furt. Tak se zelený je spíš dotknout. A když to jsem dělala, tak... To má asi dost velký... Co? Má velký radius nějaký. Co se děj? Co? No je to fakt divný, hej. Dobroš. Tak. Spadni. O! Co? Co? Takový to. Maki na začátku. Já chci hrát oby. Maki na konci. Už nikdy obírat nebudu. Ale jako jo. Bože, tohle mi nejde a není to skoro vidět. Tak, mám to. Co taky? Takovýhle něco tady musím přeskakovat nějaký. Počkej, teďka do čeho se mám dotknout. Modrýho. Dobře. A tady taky modrýho? Jo. Tak, teďko po zelených, pro změnu. Dobře. Ježiš, toto taky nemám rád. Tudy, teď sem. Já nechápu ty lidi, co tady můžou normálně na féra skákat. Jak skákat? No prostě, že potom skáčou. Myslíš takhle? No ale jako, myslím přes ty rohy. Jo, takhle. Takže se teďka vrátím, ukáž mi ty rohy. Ne, to neumím právě. Počkej, ty si nesmíš dotknout té kostky, já jsem se toho dotknul. A já jsem si toho taky dotkla, nic. Teďka taky. Co? No. Ne. Dobře, takže červená. Ne! Hej! Co je? Já se toho nedotkla. A tak si nestěžuj mě. Já musím. Nemůžu za to. Už můžeš. 70. Za všechno můžeš. Ty. Ne. Jo. Ale počkej, tohoto, teďko těch červených se nedotýkej. Fakt. Tady ty velký placy, to má být jako těžký?
Asi jo? Jejda, počkej, teďko nahoru se dostaň. Ježiš, tak to nemám ráda, jenom skákat. Up. Sem. Počkej na mě! Já nemůžu skákat, Vašku. A počkej, a ty bys si na mě počkala, kdybych ti řekl, aby se na mě počkala? Jo. Lidi, sázka. Po co? Že by na mě nepočkala. Ale počkala. A pak. Čus. Ne, počkám na tebe. Kde mám skákat teďka? Dolů. Jo? Dobrý, já už jsem myslela, že umřu. Je, třeba jako full damage, že jo? Šmara koule blbý. Skákej. Kde seš ty? No tady na konci, čeká na tebe. Ježiš Maria. Jo. A to si ještě počkáš, počkej. Dobrý. Musím to rozdechávat. Ty jsi zase utek, tam jsi nebyl. Já jí nesmíze. Čekám. Ale se mi potí už ruce. Ježiši Kriste. Aj mi vedro. Ajajaj. Ježiša Maria. Takže bez práce nejsou koláče? Co? Já nemusím ani nic dělat. No, je to pravda. Hej, ty na mě nečekáš. Čekám, tady na 80 se budu čekat. Jo? Teďka kempy. Kempím. Na 80. Jestli tam nebudeš, vypínám hru. Už jdu. Vypínám hru. Ne? Jo. Jinak pro info, pro tebe, Maki. Ano. Momentálně jsme na stage 80. A jsme ve 4,5% téhle hry. Prosím. Koukni se na prvního cápka, který tady je. Ten má stage 1250. Tak to hrát nebudu. Co? Ale dovršíme stovku a končíme. Ajajaj. Jak ajajaj? No tak to jako jsem zvědavý, jestli dáme, no. Ale tak to je za chvilku. Hele, teďko musíme nahoru někam. No tak šplhej. Lám. Šplhej! Koukám na tvůj zadek, hranatej. Mmm. OK, tak tady. Jsem čekal, že propadnu, když budu palitejný. Já právě taky, tak jsem radši počkala. Cože? No co? Ty by si taky počkal. No to teda nevím. No ale já to vím. No ne, ne. Ale jo, jo. Tak, to bylo lehký. To jako, jestli jsou takovýhle lehký ty obíčka, tak to je pecajko jako. Jo, jo, je to lehký. Jasně. Uklouzla mi noha. Aha. Po mým másle, viď? Jo, po tvým másle. Chápu. A teď po druhý, to já nechápu, proč to furt za sebou necháváš. Pardon, prostě toho másla mám hodně. Třebaš to dát pryč, jo. Ty nevotírej se po té podlaze. 90. Tak chudáci lidi, ježiš, já myslím, že to přejdu. To máslo. Co? To máslo si přešla? Ne, ty koule jsem chtěla přejít, ale oni nejdou přejít. Nejdou, já to taky chtěla přejít, to taky se dospadnu. Sakra. Lidi, tohle jde přejít. A vidím tě! Strhám. Oči. Ode mě, co? Ty na mě máš čekat. Až na tý stovce. Až... A ty jsi potvora. Dneska nedostaneš jídlo, budeš ohladu. Ne! Už mám hlad. Dobrý. Dobrý, já vždycky spadnu na ten úplně ten kraj. Maki, tady se to bude trošičku těžší, jo? Tady ne, to má být lehčí. No právě, že tady to je takový průhledný, že v podstatě nevíš ani kam máš skákat. Jo, jasný, vidím. Ale mám to. Ale nikomu to necpí, mě to nezajímá. Pá, si počkám a budu koukat na tebe. Tady jsem spadnul na tomhletom, jo? Na čem? No, na tomhletom, jak jsi teďko skákala, tak jsem spadnul. Trapný. Ty jsi to dala na první pomoc, co? Jo. Divný. Tak. OK.
Toto je celkem jednoduchý taky. Jo, jo, všechno je to jednoduchý, samozřejmě, že já jsem neumřela ani jednou. Jak padá? Lidi, kdybyste ho viděli za tím počítačem, ten tam úplně se chytá za břicho a opět dělá takhle tou hlavou. Jinak tady pro info, když na to skočíš, tak to s tebou dokonce i jezdí. Co? Maky. Proč to se mnou jezdí? Dudu a dudu. Skáču. Kde co jezdí? Tady to jezdí, co jsem já. Ježíš, a jo, ježíš, to je jak led. Boha. No to není led, to je posuvný pás. Ježišmarja, ježiši. To je blbý. Takový divný posuvný pás. Kde jsme vendo? Ne, kurňa. Nesmíš mě dohnat. To nesmím dopustit. Spadni ještě. Stovka. Super. Až mi z toho vybouchla hlava, vidíš? Ježišmarja. OK, lidi, já si myslím, že to stačí, protože fuj. Moje ruka mi už je úplně mokrá. Aha, to jsme nepotřebovali vědět. Já myslím jako, že je spocená. To jste řekla. No jestli lidi, doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Byť pendo, když tak můžete do komentářů samozřejmě psát moje smrti. A teďka nevím, co jsem chtěla říct. A jestli chcete další oby s Vendou. Já myslím, že něco řekne, ono nic, jenom zakývá hlavu. Ještě, že to nemáš kameru. No nic lidi, mějte se krásně a ahoj! Čus!